Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Na úvod takový trošku rant, kolik komentářů některých z vás, tady konkrétně třeba Adam Fetzman, se rozčiluje nad tím, proč neustále stavím korvety. A nebo respektive, proč stavím korvety s raketama. Vždyť přece korvety mají mít zbraně nablízko, a rakety jsou účinné na dálku, blá. Já chápu ten myšlenkový pochod tvůj, Adame Fetzmane, že to tak je, já ti to neberu, ale uvědom si jednu zásadní věc, za A, první věc, můžu si to hrát jak chci, jo, to je to nejzásadnější asi, i kdybych chtěl hrát jenom s korvetama a dávat jim jenom rakety, tak je to moje věc. OK? To je, myslím, že asi to nejzásadnější. A stejně jako já ti nekecám do tvých her, tak prosím tě, neber mi to, jak to hraju já. Jo? Tohle nikdy, tenhle kanál, ani ty videa, ani série z různých strategií, tady nikdy nebyly žádný hardcore série, kde bychom prostě hráli na insane obtížnosti a snažili se prostě porazit šílený AI. Jo? O tom to není. Je to o tom si to jenom zahrát a pobavit se u toho a dělat blbosti. Okay? Jestli to je zrovna něco, co ti nevyhovuje, pořádku, ježišmarja, já ti to neberu. Těch videí, které jsou na YouTube, to jsou miliony videí, víš, a koukej se na něco jiného, OK? V pohodě. Druhá věc, taková jenom v rámci té hry, jestli ti vadí, že teda dávám na korvetu rakety, můžeš mi prosím tě vysvětlit, čemu to vadí teďka? Myslíš, jakože nebude ty korvety tak učený proti tady té 15 nebo 17 tisícový flotile, myslíš, že ty korvety teda, kdybych jim nedal rakety, tak budou lepší? Nebo myslíš, že teda budou mít větší šanci proti tomuhle dreadnoughtovi, když nebudou mít ty korvety rakety? Co myslíš? Myslím, že to je úplně jedno, co tam dám na ty korvety teďka, OK? V téhle fázi hry. Protože dřív, než nějakým způsobem zapojím do nějaký větší bitvy, aktivnější bitvy, kde na tom bude fakt záležet, co mají za zbraně, tak už budu mít dávno jiný tech, dávno jiný lodě a bude to vypadat úplně všechno jinak. OK? Tak to jenom tak jsem se trošku rozčílil, protože já nevím, zas pochopte mě, že já natočím video a strašně se těším, že ho vydám. A že na ní budete koukat a že se vám to bude líbit. A těším se na první ohlasy a všechno, co budete psát a čtu to a sleduju to a blablabla. A když se mi jako první komentáře tam začnou, proč sakra stavíš tohle, proč nestavíš tamto? A teď si udělal chybu a máš dělat tohle a máš dělat tamto a hraj to takhle. Tak upřímně, já vím, že vám to tak nepřijde, ale když to pak čtete pořád, protože ty lidi si neuvědomují, že to třeba chcete hrát tak, či onak, tak ono vás to přestává bavit postupně. A mě to postupně přestává bavit, abych pravdu přiznal. Takže bych jako vás poprosil, buďte trošku ohleduplní, ano? A teď nemyslím jenom tady u mě, ale kdekoliv. Kdekoliv na YouTube, u všech komentářů, všech videí. A jen tak jako na úvod, takový hezký začátek, pozitivní, že jo? Proč ne? No, co budeme dělat dál? Já nevím, já už se bojím cokoliv udělat, protože vždycky přijde nějaký Adam nebo nějaký Kiklit, nebo jak se jmenuje, a zkritizují mi to, že něco dělám, tak asi bych měl prvé vždycky se s nima poradit někde a až pak něco dělat. Vypadá to tak, hele. Vypadá to tak. Ha, ty jsi kamaráde kde? Ty jsi tady, ty jsi na okraji. S tebou budeme muset tady udělat nějaký. Co dělá tohle? Ten shield hit points a tohle to dělá jump charge time. Target uplink computer weapons range. Weapons range je fajn asi.
System survey concluded. Dík. Construction project concluded. Dík. Všechno hotový. Taky evidentně nesmím tu hru pauzovat. Mě to někdo vyčítal, že hru pauzuju, tak... Že to je prej... Že to prej nuda, když to pauzuju. By mě zajímalo, jak to hrajou oni, ale tak budíš. Disruption field generator. Hyperlane register. Registrar. To je dobrý, ale já spíš bych chtěl, aby jako tam nezůstávali v tom systému, aby spíš jako odletěli z toho systému. Ale zbraňový systémy, větší, to je fajn. Tak, co nám to, sorry, ale budu si to pauzovat, jak chci, ať jestli, jako, to je opravdu tvůj problém, Járo, nebo kdo to byl, jestli si ti to nelíbí, jestli ti to nevyhovuje. My to máme všechno postavený, já potřebuji zase jenom influence, asi, asi jo. Asi jenom čekáme na influence. OK. Všude všechno postavený, No nic, no. Není všude všechno postavený. Tady není všechno postavený. Tady toho je nepostavenýho. Tady můžeme stavět, tohle můžeme stavět. A tohle můžeme stavět. A teda tohle můžeme stavět. A teda už to asi postavím všechno. když už, tak už. Dobře. No, jenže co tady? Tady je samý hnusný systém. Jeden hnusnější systém vedle druhýho. Tak, nemáme flotily v obě. Máme, doma je máme. Okej. Okay. Dobrá. Výborně. A co jsou zač materialisti? Kým dáme materialistický pozdrav? Výborně. Nemáme nějakej? Tady máme. Tam potřebujeme pětku? Pětku, my nemáme pětku zatím, co? Nemáme, myslím, že... Populace, hele, populace. Tau City, Frontier System Closes, has recently earned a reputation to lawless, hives come unwillingly to... System survey concluded. Okay. Is it sort of strong? Jo, takže nám zase útočí na Tau City. Ne, neútočí na tam Tau City, už zase odcestovali jinam. Co je tohle? Zavřeli hranice. We have allowed you to move about, teď jsme se potkali a už nám zakazují vstup. Ha, tak jo. Proč ne? Čtyřka. Dobře, tak flotila tam jede, no. Wow, 627, OK. Vypadá, že to asi spojíme. Co, Hoši? Vypadá asi... Že to spojíme do jedný, tak. Jeďte tam. My si tady zase postavili stanici. Co postavíme? Štíty. OK. Plasma thrower. Štíty jsou pěkně drahý. Zkusíme tohle. Tak. Julio Mendes. Výborně. Julio. Budeme muset udržovat asi flotilu. Co on získal?
Fleet loss, upkeep, minus 10%, to je hezký. System survey concluded. OK. Můžeš letět sem asi takhle. Jo, my jsme vyhráli. No, vyhráli. Oni tady furt jsou. Hele, neutočte ještě na tu... No tak proč ne? Bude za chvilku zničený stejně asi. Výborně. Tak. A hele, víte co? My asi začneme trošku produkovat nějaký lodě. Tak. Už je super, že to je rozdělený. Nebo respektive v tom starém Stellaris jste museli mít, že jo, každý shipyard upgradeovaný na tu vyšší úroveň v rámci těch lodí, které jste chtěli stavit, že jo, třeba jako třetí úroveň a na destroyery, myslím, že nebo něco takového, nebo druhou úroveň, nevím, to je jedno. Ale musel být prostě každý ten shipyard upgradeovaný, aby to mohl stavit. Byla taková otrava, jste zjistili, že ne, tady nemůžete stavit destroyery, ale tady jo. Super. Já jsme v minusu, vím o tom. Jo, dobrá připomínka byla ale stavět na těch planetách ty domy. Místo klasických farem. Já myslím, že můžu jenom jeden, že jo, na planetu. Jasně, jeden na planetu. To znamená, tady i tam postavíme dům, i když tady evidentně... Jo, tady můžeme, tak počkej, jak to odkryjeme to, tak. Zde se zase tvoří ta populace. Tohle odkryjeme, tady můžeme odkryt vlastně. Co odkryjeme? Nic, tohle můžeme odkryt, jasně. No, paráda. Ale co potřebujeme? Potřebujeme engineering. Tak, boom. Tak, už tam budete, hoši. Už tam odletíte. Offline research station. Tak. Bude krátký proces. Bum. Výborně. Ještě nám povýšil kamarád. Co to s nima je s těma admirálama? What the fuck? Každý získává míň... Tak, no výborně. Všechno? Všechno v pohodě, evidentně. Tak, hele, jeďte na ta usety. My potřebujeme construction ship. Potřebujeme... Která je blíž? Asi ani jedno. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, stejný úplně. Tady asi nic stavit teďka nebudu, tak to pošleme sem. Jasně, hele, postav tohle tam, zaberem to. Protože... Starhold. Můžeme dokončit autokanon a afterburners. Afterburners dokončíme konečně. Protože jako zase mi někdo psal v komentářích, že jsem nezničil tu flotilu jejich minulý díl, že jsem tam měl, tady byla, že zase to bylo stejný, tady byla stanice a tady byla flotila. Tady byly, stanici jsme zničili, tady byly tři korvety nebo co to bylo, to jsme zničili. OK, šluz, konec, nazdar, nic jiného jsem tady neviděl, že jo. No a teďka se tady zase objevují, takže základna zase a zase lodě silnější. OK, ale žádný jako další flotily tady nejsou. Tady žádný flotily nikde nejsou. Tady jediný, co jsou tady, jsou tyhle. To je zase jediná parta, to s tím nemá nic společného. A pak je tady Dreadnought, který je automatický ještě ke všemu. Takže jako nemám šajna o co go. Jděte na mě, na to, jděte sem, tak. Co
to je tohle. Jo, my potřebujeme vědce tam ještě nějaký, jo. Jo, zrovna asi tebe potřebujeme, Běž to tam vy tento. Boom, tak. Druhá flotila na Tau Ceti. Možná když zabereme ten systém, tak pak budeme mít klid třeba. Nevím, uvidíme, vyzkoušíme. OK. Co zde? Jo, zde můžu upgradeovat to žrádlo. To je mi naprd teďka. To nepotřebuju. Tak. Ty nestavíš. To, že nestavíš. Jsem ti nezadal všechno, asi co? Nezadal. Tak to zadáme všechno už. Bum. Tak. Jeďte tam, hoši. Jasně. Tak. Amazing. Výborně. Se staví, bude stavět, za chvilku, už to bude hotové. Research. To mě vždycky baví. Research concluded. Survey speed. Dáme tohle. Do jaký resty, co tam máme. Na který planety se to bude hodit. To bylo tady, jasně. Oh, double researching. Výborně. Co potřebuju? Hydroponickou farmu 3, to úplně asi nepotřebuju. Fleet Academy. Ship Starting Experience. Máme nějaký planety se sopkou? Dvě polička. Ale jo, ono se to bude hodit. Bude to rychle asi docela. Co ty? Autokanóny. K čemu jsou autokanóny? Autokanóny nebyly náhodou proti... Ne, jak se to jmenovalo? Point defense, myslím, že se jmenovalo. Point of defense, jak se to jmenovalo, tak nějak. Kanóny z higher rate of fire. No. Vypadá docela zajímavě. 4,43 damage. Oproti... ...3,80. To bude úplně ideální na korvety, jo? Protože oni bojují zblízka a nemůžou mít zbraně, které jsou na dálku. Tak to bude úplně ideální asi. Budou lidi spokojení už možná. Tak. Výborně. A rovnou to tam všechno postav, prosím tebe. Na, tady si postavíme destroyera nějakýho. Bum, tata. Bychom mohli poslat flotilu zpátky, ať se opraví. Jo, prej ještě mám stavět taky defense platformy. To je výborný nápad, jenom s jedním drobným nedostatkem. Protože... K čemu? Teďka. V tomhle stavu. Investuju peníze, které můžu investovat na rozvoj. Taky investuju do stavby obranejch staveb, které aktuálně nepotřebuju. A akorát mi zvýší upkeep. Shipwreck study. Fascinating. Ew.
Autokanon z 10%, to se po to posunulo, 20, jasně, dobře. Hele, boom a boom, tak a ty běž zase asi pokračovat. Kolik tady bylo? 1000, to můžeme zničit teďka asi. Tak jít sem. Máme flotilu, až se flotila opraví a upgradeuje. No, to vlastně ne... Tak, a můžeme to... Jasně, dobře, upraveno všechno. Tak. Tohle mě štve, že nemůžu tady dát, kliknout na ně, ctrl na ně a mít je obě označený. To je škoda. Že musím v podstatě asi takhle, boom. Vezmeme celou naši flotilu a zajedeme si sem. Co je zase tohle? Jsme zase v mínusu. Jsme furt v mínusu. To není žádná novinka. Assist research. To nepoužívám. K ničemu teďka. Ale vadí mi to tam. Ale nebudu mi kát to další to, tak. Colony development speed asi můžeme. Research alternatives. Dáme colony development speed, to bude rychle. Tak dobře. Chtěl by to postavit nějaký něco kolonizovat už. Jo. A ten nejdůležitější dotaz, který jsem měl v celém tom minulém díle, na který mi nikdo nezodpověděl. Někdo řeší prostě pitomí rakety na korvetách, které jsou úplně bezpředmětný. Ale to, jak kolonizuju tu planetu robotama, to mi tam prostě pan vševědoucí nevysvětlí. No tak to je škoda. To je škoda. Zrovna tu věc, kterou bych rád věděl. Tak tu nevím. Dřív to bylo jednoduchý. A nemůžu to teďka... Ne, a počkej, a nemůžu to udělat takhle? Bum, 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 bum. Jasně, už to vím. Díky. Díky, jsem nejlepší. Ano. Já tu populaci musím postavit a pak z té planety, kde ji postavím, ji můžu vzít a přesunout ji a kolonizovat s ní tu planetu, protože vzhledem k tomu, že všude mám lidi, tak mi to nenabízí možnosti, co chci na tu kolonizační loď. Jo. Což je divný teda, protože by se mě to mělo ještě ptát a to asi změnili. Protože by se mě to mělo ptát na to, jakou frakci tam chci mít. To bylo vždycky přece v minulosti. Mám dvě frakce, že jo. Tak by se mě to mělo ptát, jestli ty nový kolonie chci osídlit touhle nebo touhle frakcí. Nevím, hele, postavíme to, kde jsme Alpha Centauri, kde to je vůbec vlastně, kde máme Alpha Centauri, tady, jo, tady, ne, tady, počkej, kde máme planetu, tady, Sirius, ne, tady, ha, ztratila se planeta, hledá se planeta, tak, postavíme populaci, výborně, a jo, už jsme na to přišli, jsme chytří a nepotřebujeme ničí rady. Co je tohle? Jo, to je zase tohle. Tak nic, no, tak jít zpět. Wow! Evidentně už začínáme potkávat všechny joudy. A víte, co je pěkný? Tohle je prázdný, tady nic není. To je krásný. To je luxus. Jo, počkejte, my máme sakra tolik influence, já jsem úplně zapomněl, že jo, tolik máme a že můžeme influencovat. Tak, hele, ty stavíš něco? Ty stavíš. Kde máme? Tebe, ty jsi volnej. Tak běž stavět tady. To je jedna věc. Ty jsi volnej. Tak nám to spoj sem. Obsadíme savanu robotama. Tak. Výborně. Jasně, 150 engineering, krása. New skill, jaký? Tvrdou prací a neochvějnou pílí získal nový skill. Je o 5% pomalejší ve výzkumu. A o 10% pomalejší ve výzkumu anomálí, no ty vole, tak to jsou skilly. Je hrozný. Ale je fakt, že to je dobrý, že to takhle přidali, že tam
že to není jenom jako sluníčkový, je, mají všichni super, super, to, super skilly a tohle, že jsou tam i negativní skilly, to je dobrý. Tak, jo, to je zase nějaký event nebo něco. Disperse, bla, úžasný. Jasně, zkoumej to, bum, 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 prásk, taková rave party, laser show tady. Hotovo, bum, prásk. Tak, ty se vrať zpátky. Já to radši nebudu zpomalovat, že jo, nebo to, nebo přibližovat nějak, ono by to asi zase někomu vadilo, že se to, že to nuda, že to trvá moc dlouho, nebo něco. Jasně, 3 plus society. Kde máme toho vědce tady? Tady. Ne, kam jdeš? Ty jď sem, hele. Tak. Co to je? Já research. OK. Wow. Oh, advanced corvette hull. Destroyable. Hezký. Ale tohle je jakože rare technology. A ta se nám jen tak nemusí nabídnout znova, takže budíš. Jasně, boom, prásk, nazdar. Máme tolik minerálů, že si můžeme dovolit další destroyer. Jo, vyskoumej destroyer další, co to je? Election, OK. Tady taky, to by taky si to jsem se taky ptal. Jo, do pléna jsem nadhodil dotaz, jak to tady vlastně je s tímhle s tím. Protože mi to píše, vybrat kandidáta, kterého podpořím, anebo utratit influence, jo. A já tady mám možnosti zdržet se hlasování, anebo přímo někoho zvolit jako na férovku za 200. Ale jakože podpořit kandidáta tady nikde není. Jestli to podpoření je teda tím, že na něj jenom kliknu, to už mi nikdo neřekne, jo. To už jedním mlčej, jo. To je sice mladý a vydržel by dlouho, ale má blbý úplně skilly na prd. Gaspar Romero. Edict duration plus 20%, edict cost minus 10%, to není špatný, ale. Ovšem, otázka je spíš, jestli budeme vůbec to. používat ten edikt nějaký, protože nemám influence na to. No a další věcí je, že já ho odstraním. Hele, tenhle vládne ze země. Protože já, tenhle ten velí Gagarinu. Hezký jméno. Lodi, jo? A já budu pak potřebovat teďka pětkovýho vědce, aby mi vyskoumal tam jeden projekt. To samý, tenhle ten už je trojkovej a vede engineering vědu. Tenhle vede physics, je čtyřkovej. A já když ho výjmu, tak tím zruším, že jo, ty výhody, které oni mají při tom výzkumu. Tenhle ten je zase vůdce toho. To je vůdce, to je guvernér vlastně. Tak to uděláme takhle. Já nevím, jestli, jo? Takhle je to doporučení a zavřu to, je to doporučení nebo jako... Břitol Epstein je, že bude náhodnej vůdce zvolen. A na žádný doporučení se tam nehraje. To je to, co jsem chtěl vědět, ale to mi nikdo neřekne, to už mi nikdo neřekne. Už se chudák doktor nedozví. Jo, to se staví, dobře. Co můžu upgradeovat? Můžu, ale nemůžu, protože nemám prachy. Co můžu tady? Tady postavíme ten Paradise Dome. Tak, výborně. Pram, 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 pam, pam. Tak. Výbordelně. Jo, vlastně my tady máme tu. My tady máme ten. Co to je? Oni zvolili Shivu. Asi, že je nejmladší.
Jo, ale tenhle, jo, aha, no jasně, protože on byl, to, tak ho můžeme dát zase na to, jasně, to on byl vůdce předtím, tak teď můžeme dát. OK, dobře, co jsme vyzkoumali? Jo, kolonii. Že jo, jo, colony speed, jo. Dobře, survey speed. Tohle se mi líbí. A... A to dál. Dál. Jo, dál bychom mohli začít stavět. Tak si mě přesuň, sakryš. Tady postavíme... šestkovej! Takhle. Tady postavíme... čtyřkovej a trojkovej. A... Tady nepostavíme nic. Tak, dobře. To by bylo. Už se začínáme docela slušně rozlejzat. Teď už jenom to spojit, ty dvě tady části. Jo, tady by to chtěl postavit nějaký ten... Star něco. Starbase. Protože... Jasně, protože... Jasně. Protože tam nic není, že jo. Druhá flotila byla opravená, tebe můžeme upgradeovat. Supplied. No a jak se nám změnila fleet? Teda, co se nám tam změnilo? My máme naší raketovou korvetu. Kdybych mohl, tak ji osadím jenom raketama. Schválně, jo. Co je tohle? Fire rate tracking, ok. Pro mě, za mě, mějte si fire rate tracking. Plus 3 máme, to jsme tak, ale musíme vynalézt další reaktor. Tohle už nedáváme. Teoreticky dáváme s tímhle. To dáváme. Jenže problém, že tam nedám boostry, že jo. Nic, savenem to. Boom, prásk. Tím pádem můžeme upgradeovat obě flotilky. Tak. A ještě se podíváme teda na ship designer sem. Máme plus 5. Afterburners si sežerou hodně. Tak nic. A ta druhá, ta naše raketová má plus 15, tele. No výborně, jak to tam prdnem. Jo, ale my nemáme tohle. Krása. Nemůžu uložit. Aha, nemůžu, protože se upgradeuje. Jasně. Yes. Jo. A to jsou zase piráti. A zase se tady otravu. A ty jsou zase úplně někde jinde. Jenže problém je, že tady na tom, že tady na té mapě není nikde znázorněno, jakože by měli nějakou někde základnu nebo něco takového, nebo... Nic takového tady není. Zčista jasna. To je systém. Ten chci. Zčista jasna. Kde se vzal, tu se vzal, tam byl pirát a začal mě tady otrávat. Co je tohle? Gateway. Disabled gateway. What the f... Dobře no, hele. Necháme bejt už dneska. Necháme to dneska bejt. Bylo to až. Abychom mohli teda přesunout tuhle flotilu hezky sem asi. To bude trvat, ty kráso. Nic, vybudujeme druhou flotilu. Kolik máme? Málo. Budeme další flotilu tady. Tak.
Research concluded, tak ještě dáme research. Edict cost minus 15, ne, tohle se potřebuji Heritage Site, dáme Heritage Site, jestli nám odemká rychleji Unity a Traditions. Tak dobře, to je všechno pro dnešek, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho Let's Play, z DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.